Dobrý den, opět vás vítám do dalšího videa. Vy, co mě sledujete, tak víte, že jsem před časem vyráběl posunné dveře. Součástí posunných dveří byl vlastně celý ten mechanismus, který na vršku. Upřímně, má mužská ješitnost a vzhledem k tomu, že vlastně furt všechno vyrábím, velila tomu, abych posuvy vyrobil, ale nebyl na to čas, takže jsem kouknul na internet a vlastně objednal, dal by se říct, posuvy, které mi padly do oka. Když jsem to objednal, ani jsem nepočítal s tím, že vlastně video natočím o samotných posuvech, s tím nebo o samotném tom kování, tom mechanismu, kvůli tomu, že jsem bral, že to vlastně bude součástí videa celých těch dveří, těch šoupaček, ale mě překvapil vlastně obsah balení, vůbec jak to přišlo. Nemluvím o tom, že vlastně sám, i kdybych to vyráběl, tak by mě spousta věcí nedošla, na co se dát vlastně bacha, nebo co vlastně všechno by to balení mělo obsahovat. Takže jsem se rozhodl, že asi nejsem jediný, kdo takovéhle věci řeší a určitě ho zajímá vlastně, co všechno v tom balení je, jakým způsobem to vůbec může být v dnešní době zabalený, protože jsem nečekal, že taková drobnost, jako budou nějaká kovová pásovina a 2 kolečka, takhle hezky zabalený, takže jsem se rozhodl, že to pro vás natočím a připravil jsem video. Takže nezbývá než se uložit, usadit, připravit a jdeme na to. Takže co se týče balení, klasická papírová bedínka. No to jsem byl vlastně ještě připravený popravdě, ale jak už jsem říkal, mile mě vlastně překvapil ten vnitřek a to uspořádání. Vím, že je to hloupost, ale tak jako člověk, ač jaký je století, tak prostě není zvyklý na to, že něco, nebo někdo si dá vlastně s tím tu práci, aby to takhle zabalil. Tady vidíte sami, to je uložený, prostě za mě bomba. Nechci chválit firmu, vlastně s tou firmou nemám nic vůbec společného, ale bylo to opravdu milé překvapení. 2 druhy vlastně hrutů nebo těch šroubů, jedny byly na ukotvení do dřeva, tak druhý vlastně do zdi betonu. Takže tam byly jak moždinky, tak i vlastně normální ty šrouby. 2 kolečka jsou z plastu, aby to nerezonovalo vlastně po tom pojezdu kovovým. A teďka k samotnému vlastně tomu obsahu to balení. Pásovina, když jsem to objednával, tak je několik druhů nebo několik dílek, na to bacha. Já jsem to vlastně musel pak ještě upravovat, ale s tím si počítalo, protože mám trošku atyp, že to šlo vlastně do toho podkroví, takže to bylo trošku jinak. Ale vidíte, že i ty konce třeba u toho jsou chráněný vlastně nějakou gumovou krytkou, aby se to nikde neošuchalo, neodrbalo, prostě super. Takže ještě zpátky těm rozměrům. Jak dílka se může lišit, tak vlastně i uchycení. Já mám uchycení vlastně na vrchní vlastně část dveří, pak jsou boční, závěsní, takže na to taky pozor. Já jsem zvolil tenhle systém kvůli tomu, že jsem šetřil vlastně co nejvíc místa na výšku, protože tam je to v tom podkroví nízký. Druhá příjemná věc je, že vlastně ten mechanismus jsem řešil, jak se spojuje se tady tím způsobem. Jednoduše se do sebe zahákne a doprostřed do ty dírky, to uvidíte během chvilky, se vlastně vsadí ten šroub, který ten mechanismus celý drží. Jak už jsem říkal, 2 druhy šroubů, jak jste viděli, do zdi nebo normální hruty do dřeva. Tady jsou dorazy, vlastně aby vám ten posuv nikam nesjel, utáhne se na 2 imbusy, všechno vymyšlený, vychytaný a teď jdeme k reálnému provozu. Ty poslední, co jste viděli, byly vlastně ještě vlastně vymezení od zdi, aby to odstávalo a ty dveře vlastně se mohly šoupat. Já jsem musel upravit vlastně ten pojezd na to, kam mi vycházely nosníky na zdi, takže jsem musel trošku převrtávat a upravovat, zkracovat, řezat, ale nic zásadního a prostě odvrtat, aby to sedlo. Teďka uvidíte, v levé části jsem ještě vlastně ten pojezd vlastně musel trošku zkrátit a dát do šikminy. Tam vidíte vlevo, je to vlastně zkrácený a tímhle způsobem mám ty pojezdy vymyšlený. Vy, co jste video viděli vlastně ohledně výroby dveří, tak já mám ještě trošku atyp v tom, že vlastně ty moje dveře nesedějí, proto tam je to vzadu to kolečko, nesedějí vlastně, jakoby ty vrchní pojezdy nesedějí na ose, jsou za osou vlastně těžiště, takže mě si ty dveře překlápějí. Proto vlastně v té zadní části bylo to malinký kolečko, když jak se podíváte na celý to video při výrobě dveří, takže vlastně proto je to pomocný kolečko, aby se mi ty dveře nepřeklopily. Jenom pro rychlou ukázku, jaký os mluvím, vlastně
Ty uchycení jsou 2 na těch vrškách, na těch dveřích. A ano, to je jakoby vršek dveří jako maketa. A já prostě, když ty dveře jsem pověsil, tak mi logicky padaly. Takže proto tam vlastně bylo to kolečko, aby to vycentroval a měl jsem je uložený, jak bylo potřeba. Jinak pojezdy jsou pevný, už je to několik měsíců užívám, barva z toho neslejzá, je to vlastně vymyšlený, fakt říkám, za mě milý překvapení, nevím, kdo to vyrábí, jestli někde vyrábí v Číně, nebo to pro ně vyrábí pro tu firmu, protože asi to výrobci budou to nějaký přeprodejci, ale za mě v každém případě prostě opravdu povedený produkt, který jsem nečekal. Tady vidíte ještě k těm samotným dorazům, jednoduše navlíknete před montáží samozřejmě, utáhnete imbusy a máte vyřešeno, posunete podle toho, jak potřebujete. Tady vám ukážu ten spoj. To je to jenom ukázka toho, že mám vlastně to vrchní uchycení. Tady je vlastně ten spoj, kterým má takhle pojištění, že se vám nerozpojí. Ten šroub tu vlastně bude držet pohromadě. V neposlední řadě je potřeba se ještě podívat na to, že vlastně, aby ty pojezdy fungovaly, tak je nutný mít takové podložky. To byly ty prodloužení, které leží na stole, ty to uvidíte. Ty vám vlastně vymezejí tu vůli od té zdi. Jak jsem říkal, aby to kolečko mohlo jezdit. A to je vlastně všechno. Říkám, jenom tip na to, kdyby někdo řešil, jakým způsobem si nevyrobit a raději koupit dveřní pojezdy nebo kování. Už jsme pomalinku na konci, jako vždycky platí odkazy pod videem. Úplně stejně platí to, že kdyby někoho něco zajímalo, opět stačí se zeptat, napsat, někteří můžete i zavolat, co máte na mě telefon. Děkuji za sledování, váš čas a nezbráně se rozloučit a u další videa se těším na shledanou. Mějte se hezky.